Každoročně v květnu ožívá Frenštátské náměstí folklorem. 12. ročník setkání cembálových muzik Valašského království slibuje opět 3 dny plné zpěvu a tance, ve kterých se představí soubory nejen z Valašska. Karpatské muziky ze Slovenska, z Těšínska a z Polska a také od nás. Jako zajímavost tady bude taková hudební skupina z Holandska Highlander. Hraje historicky nějaké skladby zamecké i starý folklor holandský. Holanděné se představí frenštátskému publiku v pátek 20. května. O den později se slavnostního zahájení festivalu ujme Jarmila Šuláková. Vrcholem programu bude celovečerní vystoupení folklorního vojenského uměleckého souboru Ondráž a jeho solistů. Na své si tentokrát přijdou ale také milovníci historických zápasů. Zatím se bude odborný seminář tady na radnici, tak se podívají na historický šerm, kde budou například bojovat Vikingové versus Slované. Na festivalu, jehož spolupořadatelem je i město Frenštát a který finančně podpořil Vyšegrádský fond, vystoupí během 3 dnů na 400 účinkujících, kteří se představí od 19. do 21. května.